Svítky z CRKT Neckknife a v tomhletom takovým tanto provedení katana tanto, já bych to srovnal s takovým malým kobunem, kobun neck, ale nevyrábí to Coldsteel, ale CRKT. Krásný pozvolný tanto, tohle bych si nechal i já líbit. Tohle mě naprosto nevadí. To mi přijde dokonce i velice atraktivní. Nůž působí trošku plastovějc. Zvlášť, když je v pouzdře. Ale jinak je to takový šikovný a s dlouhou čepelí. Utliťák. Sice dlouhej, ale myslím, že je dostatečně lehký na to, aby se opravdu dalo na tom krku nosit. Dostatečně pevně tam drží, aby nevypadl ani při skoku z nějaký větší vejšky. Takže zase trošku něco jiného v oblasti neků.